A je, je. A je, a je, a je. A je tu ne, do prde, ne, já jsem hovno, co? Dělej, je. Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další video z GTA Raceu a je tady se mnou Marvex. Čau, Porty, ahoj. Čau, máme tady další zábavné racey, stunty, nicméně budu velice rád, když tady toho videa zanecháte like, pokud se vám bude líbit, když dáte nějakých krásných 5000 lajčíků, bude to Porty? Velmi super, budu to cenit. Co vidíš je? Tu vodu všude kolem nás? Rád že bys do ní zahu... Bylo to trošku těsný pro mě. Jako, ty jsi mi tam trochu teleportnul, kdyby jsi mi neteleportnul, tak možná jako do té vody spadnu, nicméně v popisu videa měl odkaz na merch. Internet, ty vole, tak bych se tam možná fakt natáhl. No, to je pravda, jako no, to já bych se tady mohl natáhnout optický kabely někde na ulici, ať můžu mít dobrý internet, nicméně tak v popisu videa, kabel, jako vždycky. What the fuck? Máš to? Merch! Co? Aha, co? Se to já myslel, že se... Kámo, já jsem schválně se naklonil a ono se to zbouralo všechno. Jo, jako oni ty kužely někdy, nebo myslím, že skoro vždycky, jakoby to, takhle to, dělají tohleto. Jinak Marvex si... Ty jsi mi teleportnul! Mě taky! Já jsem byl vedle tebe, najednou mě to prostě hodilo. Počkej, ale ty jsi mi taky teleportnul. Já jsem viděl, jak na sebe tlačím, já jeden přímo vedle sebe a ty jsi najednou zmizel. Abyste se nemysleli, že se na Marvex se zlej, my se nebouráme na sebe, nejsme zlí, my se jenom tulíme. Jo? Kdo neviděl minulý video z GTA Raceu s Marvexem, tak se běžte na to podívat, protože tam to je vysvětlené docela... Minulý video, který jsme točili mimochodem asi 5 minut dozadu. No asi tak. Ale je to minulý třeba z minulého měsíce, protože Porty je línej, že to posílat editorovi tohle, takže... Co, jak z minulého měsíce? Kdy to budeš vydávat? Ten den ještě, ne? Já nevím. Dvě videa denně prostě, sper to tam prostě, na dneska 8 videí a máš na 4 dny videa to. Nice. Yeah! Díky, že jsi mě takhle odrazil. Oh. Natočíme teďko to, 80 minut budeme točit a máš prostě videa, že jo? Na 4 dny, 10-minutový. Pěkně dvě denně, co minuta to reklama, easy business, že jo? Business plán podnikatele mladýho. Ty jsi chytrý kluk. Já jsem podnikatel, ale jakože, chápeš. Jsi podnikatel, že jo? Jako nechápu. Nepracuju, podnikám. Takhle jako... Jseš podnikatel, jsi živnostník, no jsem, jo, že... ano. Tady to lidi nezajímá, lidi v tom stejně mají jakoby zmatek, si myslím. No tak já v tom mám taky zmatek a to teď dělám. No, že? To je pravda, já taky. Jako, ale už, jako nemít účetního, kámo, tak já jsem tak zadlužený, to je. Ale ty nemáš účetního. Dluhy, boom, exekuce, boom. Ježišmarja, vy nevíte, že bydlím pod mostem, boom. Ale teďkon fakt ten facecam má to za sebou ten green screen. Počkej, to má jenom jedno kolo? Ano, což já už jsem vyhrál? A ty jsi byl za mnou blízko? Jo, byl jsem close, ale tak sekundu, dvě možná. Mám 2.31. 2.31? 2.31.801. Já mám 2.30.4. Yeah, koukejte na můj vítězný taneček, tento vítězný taneček si zaslouží. Reklama na asi mistra vpravo dole. Palec hore. Já už to tam nemám, už tam není vidět. Každopádně odběr mi dej, dík. Pokud chceš nadále sledovat moji tvorbu. Mně se ale mapa nelíbila, byla moc krátká, dislike. Víš proč? Zprohrál, protože zprohrál. To nebylo, protože bych prohrál. Já se vítěz. Kurva, to je tak cringe, ASMR, kam udělat celý ASMR video, jenom šeptat. Porty, jdeme si zahrát getáčko. A já jo. Tak jo. Wow, to je wallride velký. Musíš do toho hodně mlaskat, jinak to nemá smysl. Dobrý, už toho nechám, už mi jsou blbě. Marvex si myslí, že mě tento race porazí, ale já si myslím, že to není pravda, jenom si to myslí. Kamu, vidíš přes co jdem? Přes most. Víš, co znamená most? Znáčí barák. Úplně slyším, jak ty tam spamuješ to Včko, ty vole. Já ho taky spamoval, a ty taky, tak nedělej nic. Pustí, kámo. Kecu, to je za race, kámo, čekuj to. Já jsem vyletěl, to je tak... Mě to prostě vyhodilo z té cesty, jak jsme jeli nahoru, ne, mě to tak Ježiši, ale Marvexy, to bude dobrý. Kámo, já už, ne, já končím, hele, mějte se krásně, užil se srufám video. Tenhle race vypadá ale zajímavý, jako, mně se líbí osobně docela dost. Pěkně ošklivý race. Protože jsi prohrál, Marvexy. Ne, je to protože to ošklivý race, ne protože bych prohrál. Kámo, to není ošklivý ten race, ty máš akorát slabý jas a vidíš svůj odraz v monitoru. To si asi jako nemyslím, no. Tady je taková tma. Wallride, wallride, jak pán? Spadni. Jak pán, wallridey, cože, co, ahoj. Dobrý, wallridey, jedu jak pán, koukejte na mě, jaký jsem šif. On těch wallrideů tady víc, aha. No to je tady nějaký celý zakulacení, to je nějaký wallride celý dokola kolem jednoho bloku. Kámo, byl by si kdyby naletěl nějaký wallride a pak by se stočil jen dokola na checkpointech, to bylo mega hustý. Počkej, co, jak jako dokola? No tak kdybys měl žil jakoby wallride a měl bys si checkpoint a pořád bys se stočil dokola, do kolečka. Jo, on je nějaký takový race, byl, už jsem ho hrál. Fakt? To musí být mega hustý.
No, mega nudný, vole. To jsme hráli s těma rocket jakoby autama speciálníma. No. S tím rocket, jak tam máš jo, ten boost vzadu, jak... Jo, a jezdil si furt dokola s tím, že ty si mohl jet i jakoby v opačnou stranou, protože tam byly ty checkpointy nastaveny na obou stranách a vždycky jsme takhle jezdili naproti sobě. Divný. Ale jako nejsem až zase tak daleko, že uděláš nějakou, ne jako menší, ale že uděláš tak provizorně zhruba tak nějak, zhruba chybu. Myslíš to, co jsem udělal teď? Udělal jsi chybu? Ano. Jsi daleko ještě? Tak jako daleko. Jako je to ještě takový, jakože seš bez šance. Tak záleží, jak je to dlouhý ta mapa, že jo? Ale teď už by byl rozdíl třeba 2 sekund maximálně. Je to možné, ale i tak si myslím, že se mi daří bude finish, ne? Sadím se, že tady už bude finish někde. Já nevím, ale pokud je, tak budu velice rád. Ne, wallride. O, tunel! Ne, wallride. Tunel. Oh shit, kámo. Oh shit. Kámo, ale jsem docela blízko. Docela blízko za tebou. Jo, je to možný. A tam, hej, to není možný, to je nějaká dlouhá mapa. Wow, není moc dlouhá, má asi tak 3 míle, 3,6 míle. 3,6, tak ale kdo se točí, že? Tak ono jako jedeš pomalu, když se to točí. No, drift. To je pravda. Drift, dobrý. Co zkoušíš? Ztratil jsem další sekundu za tebou. Ah, to je skvělý. Udělej chybu. Neudělám. Nemluv, vole, o chybě. Ale udělej mi tu radost. Neudělám ti nic. Buď kámoš. Nebudu kámoš, to bude taky. Kámo, budu kámoš a to bude ta chyba, kterou bych udělal. Aha. Tak já udělej chybu. Musím být muž, že sám, že ty nejsi. Udělej chybu, buď kámoš a já nebudu dělat kámoše, to neudělám takovou chybu. Kámo, to si děláš ne kámo. Samozřejmě legrace, lidi, my jsme kamarádi. Ne, už nejsme kámoši. Co? Bývali jsme. Tak v tom případě, čau. Hej, ale zase takový kousek, to není možný. Ajajaj, ale zase to bylo kousek, to velmi cením, Marvexovi to velice jde, to si zaslouží, víte co? Kámo, co si zaslouží, velký palec nahoru. Díky, že jsi to řekl za mě, už jsem to musel říkat po čtvrtý, by to bylo trapný. Nebo po třetí, nebo kolikrát jsem to říkal. A tak, yeah! On je to rozdělený do víc videí, takže ono jako, ta trapnost se rozděluje, že jo, tak je to v pohodě. Ne, nesejmeš, jak vy víte, tak Marvex se ratulíš od jednoho z prvních videí tady toho roku z GTAčka. Ty tvé porty. Porty se portuje. Nicméně v popise videa, jako vždycky, máte odkaz tady na ty super čapice. Nevím, jestli tam jsou, možná tam ani nejsou skladem. Já je tady promuju a nejsou skladem. To je super. Ale já bych chtěl tak jednu tvou čepicu. Chceš? Ježiši! Tak za tohle to si kámo, ne, za tohle si ji nezasloužíš. Kámo, já jsem nic neudělal. Ne jedno, za to, že jsi tam prostě jenom byl, tak prostě mě schodil. Tak promiň, že tady jsem, kámo, já tady bejt nemusím, já si svý závody úplně sám, že jo. Nikdo ti s tebou nechtěl natáčet, Marvex to obětoval. Tak tady můžu být sám, když nemáš jiný kamarády. Ale toto se nedělá přece, kámo, teda kámo. Hej, vlastně, nekámo, tak ty mi vrazíš do prdele a ještě mi nedám! Dobrý, tak jsem se právě opřel. Počkej, co, že ti vrazím? Ty jsi mi vrazil. Kudlu do zad, takhle jsem chtěl říct. No nechtěl, ale budeme dělat, že jsem takhle chtěl říct. Počkej, co? Já vás nevím, co se děje aktuálně. Co jsem udělal? Jo, dobrý, já jsem v pohodě. Nebo nejsem? Já ne. Já padám. Já jsem právě dopad. Já furt padám. Já jsem právě dopad. Co mám dělat? Klidu, padej. Padám. Přetočím se na... ty vole. Kousek a přetočil bych se na kola. Jo, party. Zdar. Hele, já jsem dopadl taky na střechu, byl jsem jak to. Jak želva. Želva. Já nedopad na střechu a dopad přesně na špičku. Já jsem se úplně jakoby zapík. Na špičku. Na špičku auta. Jo. To jsou plameny. Projedem plamenama. Šum. Auto v plamenech. Závod v plamenech, to zvuk. Budem to, normálně, vypni zvuky z GTAčka a budem dělat zvukové efekty. to radši ne, ty vole, to by nepadlo dobře. Počkej, klakson. Ježiš, kámo, nedělej takový věci, ty vole. A finish line. Cože? Jak to říká, and finish line. Počkej, já to řeknu. A finish line. Kdo vyhrál tady, no vlastně já jsem ho nevyhrál. Já jsem vyhrál, always. Já jsem debil. Jak úplně, kdo vyhrál? Marvex vyhrál, ale byl jsem druhý. Řekni moje jméno, party! Marvex, smrdí. Oh yes, na to smrdí ti seru, řekl jsme jméno. Dáme si T20. Ne, dáme si něco jiného. Ne, T20, to jsou nejlepší pro tady ty racey, věř mi. No jasně, ty jsi vole naučený na T20 a pak tady vole vyhráváš na sekundu vždycky. Dobře.
Máme tady další a to zároveň poslední race tohoto videa, takže čekujte, kdo tento race vyhraje, jestli já opět jako ty minulý předtím, nebo Marvex. Ogi, to vystříhni, to tam nechci mít. Ne, bez prdele, Ogi, to vystříhni. Já jsem věděl, že to vystříhneš. Ježiš, Marvex, děláš si prdel? Ne. Pohoda. Ty hajzle. Hele, tak jo, víš co? Co to je tady nějaký ten? No, nějaká velká boost. Zelená. Já nesebral ten boost, Ježíš Maria. Já jsem taky nesebral ten boost. Tak důležitější je pro mě checkpoint než boost, že jo? Jako, kdyby jsi měl ten boost, tak ten checkpoint sebereš rychlejc. Tak jako rychlejc, když ten boost byl přesně vedle checkpointu, ty bys vzal buď ten boost nebo checkpoint. Oboje bys vzal? Ne, podle mě bys nevzal oboje, kámo. No tak ne, no, dobře. Jako můžeš to příště, jestli je to na dvě kola, tak... Není, aaaa! Do prdele! Fakt? Ne! Jako je to tunel, no ale... Když jsi skončil, ty jsi byl těsně za mnou. Já už jsem viděl za tebou furt. Já už jsem viděl za sebou ty čárky, jak mě doháníš prostě. Já jsem tě doháněl, já jsem byl za tebou úplně uprdele jsem ti byl. doslova. Jako... Co to je zase za tunely? Nevím, ale ta mapa se mi líbí víc, než ta předchozí trošku. Asi ono. Na to, že jsi vybral fakt random shit mapy, tak jako dá se to. Že jo, dá se. Dá se. Jsem naboural. A je. A je tu ne, do prde, ne, já jsem hovn, co? Hele, jeď. Co jsi udělal? Jeď, ne, prosím, věru na to, že na to, ano, věru. Nice, věl jsem na to, děkuju bohu. Gratuluju. Jsem překlopil auto akorát. Teď jsem dělal mega to, čas. A ty možná taky překlopíš. A tak ne, a sakra. Nebouráš! Co ty do mě, nebo, co ty se do mě, cože? Ne, jinak, co ty se necháš ode mě bourat, takhle bych to řekl. Sorry, já se nevidím zezadu, že jo, kdo mi tam jede. Tak jsem to nemyslel. Dobře. Myslím to tím tak, že tady v GTAčku nefungují zpětný zrcátka. Ano. Což mimochodem opravdu nefungují. Je to pravda. On je to na dvě kola? Je ne. Není. Mně připadá, že jenom druhý kolo? Ne, je to furt to samý. A jo, on mi jde teď druhou cestou tady dole, aha. To vypadalo jak už jak to, že jak ten začátek právě jsem si říkal. No, já jsem taky jsem si říkal, jako, že aha. Porty mě tady skemuje, že projedeme jenom jedno. Sam. Ale jako seš docela daleko, tyhle tady bych udržel. Akorát tady jsou ty tunely a ty v těch tunelech umíš jezdit líp než já. Proč si myslíš? No, protože já jsem GTAčko nehrál třeba půl roku. Ale proč si myslíš, že zrovna konkrétně v těch tunelech umím jezdit líp? Tak on existuje taková taktika, jak jezdí do tunelů, že jo? No jako jo. A vůbec se mi nelíbí, že každý video z GTAčka je mega dvojsmyslný. To je každý, ne z GTAčka každý. Ty jsi vyhrál? Ano. Dobře, tak já aspoň udělám stylovej cíl, tak neudělám, dobře. Stylovej cíl jsem udělal já, že jo? Já jsem chtěl udělat stylovej, že jsem se překlopil jakoby na to, že jsem se chtěl překlopit na střechu auta a klouzat tam, chápeš? Jak si představuješ to, že jsi vyhrál, Marvexy? Zašeptej mi to do mého ouška. Party, smrdíš. No, měl bych se okoupat. No nic, kluci a holky, tohle je všechno pro tady to GTA 5 video s Marvexem. Pokud byste chtěli další, tak budu velice rád za váš palec nahoru. V popise videa máte Marvexův kanál, stejně jako odkaz na tady ten skvělý merch. Pokud budeš chtít, tak se tam můžeš podívat. A taky mi můžeš dát follow na Instagram. Budu se na zabít do dalšího videa, můžeš se podívat na předchozí videa. Děkuju Marvexovi, že tady byl v tom videu a zatím čus. Já děkuju za pozvání, mějte se. Čus. Nemáš zač.